Objednáte si ještě dneska, pane? Dal bych si krabí hambač, jako originální. A s extra cibulí. Dnes se toho nebojíte, co? Hej Sép, jako drž kurva hubu. Nevím, jaký máš problém, kámo. Mám 30 minut na oběd a chci je strávit tady, OK? Nikdo za mnou ve frontě nestojí, tak cože mi trvalo další 10 sekund si objednat? Koho to zajímá? Ty jsi fakt dílo, víš to? Jsi zlej na lidi a proč? Protože nemáš rád svou práci? Pudíček, zmrde, každý nemá rád svou práci. Já pracuji v obchodě a taky musím pořád řešit nějaký sračky. A nechovám se jako sarkastický zmrd k zákazníkům. Víš, Sépiáku, tohle město tě moc nemusí. A není to proto, že jsi nějaký neoceněný umělec, nebo genius, nebo tě prostě nechápem, ale protože jsi zlej. Chápeš? Koukni na SpongeBoba. Celý den se potí ukryl, ale všichni ho máme rádi. A víš proč? Protože je hodnej. Protože pozdraví. Koukej, nechci být takový ten zákazník. Víš co, nerad si začínám, ale jako... Nedělej to. OK? A nebudu to motat pana Krabse nebo něco, já chci jen svý jídlo a odejít. Prosím, pouč se. Dobrá? Děkuju.